ale už tady byli druhý osmi. To jsou ty, jak to vyměnili. Slovanský dědeček. To sem, netoč to, jsem nasranej. Tak, jdeme na údržbu vlastní Keše. Má tam být prej fakt pěkný překvapení. A máme čím to vyhrabat? Rukama. No tak, určitě. Tak jsme u Keše, teď se tam zase pleteš. Já tam směřuju. No to ti všichni uvidí zadek. Hele, teďka šmoula. Je. Skoro bych řekl, že to bude z té Keše. No, naší. Tak je to v těch hovnech, takže jako... Ty král. Paráda. Tak se uknem, jakým je stavu. Pěkný. Všechno skurvený. Výborně. Celý zajebaný. Tohle není úplně outdoorová obuv. Hovno vyhozený. Takže mělo to být hovno. Ty ne, před náma ho vyhodili. Což je dobře. No je to super. Nevím, jestli to zachovávat, nebo to zrušit. A zde vidíte za šipkou XYZ v akci. To netočíš, doufám. Můžeme vidět Můžeme vidět klasickou údržbu Keše. To uvidí akorát tak prdel. Příroda by se hlavně neměla ničit rozvodáváním. Takže to určitě nedělejte. A já jsem si zlomil. Ne. No. Ty vole, tady je myší ta. Myší probíhačka. Já myslel, že zdechlina. No zdechlina je tam dost možná taky někde. A vidíme, jak za šipkou XYZ svědomitě vyrval Keš ze země. Co ten čmoula tady? A vidíme za šipkou, jak šahá do kobylince pro šmoulu. Takový pěkný šmoula. Ten je dobrý, no, to bude náš maskot. Ne, já to doma umyju. Čau, kam jdeš s tou taškou? Na nákup.